Dámy a pánové, dnes tady máme unboxing na herní konzoli od Nintendo Switch 2. Tak vidíte, je to krásná krabice, je to fakt jako dvojka, úplně nový Switch, větší, s lepšíma joyconama, není pomalý, měl by být rychlejší, plynulý, měl by být procesor Nvidia, což vlastně dodává tomu tu grafickou, tady ty kraviny a podobně. A teď si ho jdeme rozbalit. Tak hezky ho takhle otočíme pomaličku a jdeme na to. Tak sledujte. 3, 2, 1. Je to tam. Teďkom vidíte ten obrovský Switch, ty obří joycony. Tady vidíte, jak vypadají ty krásné joycony. Můžete se podívat, vidíte, jsou větší, obrovské jako svině. Dívejte na to, že mají úplně gigantické, úplně novější a velké, jak se. A takhle se krásně budou držet v ruce. Vidíte, že to má, takže se máme na ten další barva joyconu je taková oranžová červená, jako dá se říct. Vidíte, úplně velký a drží se úplně perfektně v té ruce. Vidíte, úplně paráda, úplně vidíte, jak to má, že to má větší ty. To si pak ještě porovnáme tam s tím původním Switchem, co mám přesně. Co jde dál? Je tahle ta obrovská věc, na kterou jsem taky strašně čekal, až budu mít. A je to tady, je to tu obří Switch, obří jak kdyby display toho Switche, toho Nintendo. Samozřejmě se můžete podívat, abych vám nekecal, opravdu je to dvojka. Tak jakože úplně namakaná a veliká jako prase, dívejte se na to je oproti tamtomu původnímu Switchi, který si rozebereme za chvilku, je veliký úplně, jako doslova je to gigantické jako prase. Tady vidíte, jak ty peny vlastně potom budou s tím magnetickému systému vlastně. Tady vidíte na zapnutí, volume, tady vidíte na konektor, na nabíjení, na sluchátka, na tu game kartu. Tady vidíte takové kdyby větráčky, aby se to jakože větralo. Jak se můžeme podívat z další strany, vidíme, jak to vypadá takhle. Když to chceme oddělat, tak tady jsou takový speciální postavení, takový držák, stojánek a takhle to může držet. Teď si jdeme, dámy a pánové, porovnat z Nintendo Switch s mojím bývalým a s mojím novým teď. Původní generace nástupce tady Switche 2. Jak si můžeme všimnout, teď vám ukážu, jak se krásně ty joycony připnou k tomu hezky. Bum, jedete tam. Teď vezmete ten další, a tady vlastně vidíte tady toto, tak vlastně takhle to hezky vezmete a bum, je to tam. Teď to můžeme hezky přeložit k tomu pomaličku, abyste viděli ten rozdíl, o kolik je větší. Přesně to takhle vyměřím, aby to, jo, možná to nechám takhle asi. Tak takhle přesně vidíte, jak je to veliký. Oproti tady tomu Switchi je tento můj novější, je větší. Ten displej, že je obrovský jak svině. Ty joycony, že jsou taky o několik centimetrů větší, nejsou tak malinké jak u tohoto původního Switche. A vidíte, že je obrovský, jakože si to můžeme ještě takhle porovnat, jak to vypadá třeba takhle. Že tady ten rozdíl je taky takový jinačí, že tady vidíte, jak to vypadá, že tady není ten konektor, ale tady je. A v tom je výhoda. Tady vidíte, že mám ty repráky taky, no to jsou repráky, takové jak kdyby větráčky. Teď nám řekni, proč je výhoda s tím nabíjením u toho Nintendo 2 a u toho Nintendo 1, co je nevýhoda. Tady vám řeknu, v čem je nevýhoda. U Switch 2 se mi líbí v to, že já když jsem vždycky používal Switch 1, ten můj bývalý Switch, který jsem se na Vánoce, tak vypadal přesně takhle. A přesně ten konektor, který je u Switch 1, je nízko, je tady, přesně tady takhle dole danej. A na vrchu není. A teď se můžeme pát na dvojku. Vidíte, že na dvojce je ten konektor i tady, a i tady z dola. A v tom je výhoda v tom, že když já třeba chci hrát a třeba se mi ten Switch vybije a chci na něm ještě hrát, že třeba za ty už nabíječce, tak na hovno u Switche tohoto je, že když, že když máte takový, jak kdyby, teď nevím, jestli to vůbec bude pasovat, ale mělo by, jo. Tak tady na hovno je to, že když to chcete mít na nabíječce, tak přesně takové to je na hovno. Chcete to tam mít postavené, přesně takové, ještě je u toho původního Switche, ale to je ten problém, že on prostě musí jakože ležet na zemi. Grčí se to. Grčí se to, tam je nejvíc sere. To je ten problém, který mě opravdu u Switche jedničky vytáčí, jako nasra trošku, jako, ale jako není to tak, jako je to hrozný, ale to nás nic dělat. Teď se můžete podívat
u Switche 2. Já vám to taky klidně můžu předvést, jakože i z nízka, jako na hovno, ale když to dáte zhora, přesně, když to zapadne semka, tak krásně si to takhle, jenom se to takhle hezky vytáhnu tu maličku Na opření. na opření a úplně bez problémů to můžete už na něm hrát a není tam žádný problém. To je přesně ta věc, která mě už se u Switche 2 líbila, že je větší, že má ten konektor i zhora. Dámy a pánové, teď přichází porovnání displejů. Vidíte, jak tady je Nintendo Switch 2, tady je Nintendo Switch 1. Jak můžete vidět, že Nintendo Switch 2 je opodstatnější a větší. A tady Máte porovnání Joy-Cony, že tyhle že už u Switche 2 jsou větší, a takhle vypadají ty Joy-Cony úplně Switch jako tady generace, jak vypadají, když jsou menší. A teď nekončíme ještě. Tady můžeme vidět, máme úplně speciální věc, nový grip na zasunutí těch Joy-Conů, úplně podobný u prvního Switche, který teď mi nejde v ryti, jo, tady někde ho mám. Můžeme si to porovnat i s tím starým gripem, s tím menším. Vidíte, že to tam je vyčištěné, tady mám ten. A tady vidíte, jak vypadá můj grip z jedničky. No, zasunutí těch Joy-Conů. Pokračujeme dál. Tady, jak se můžete podívat, je obrovská věc. A to je nový chladící dock, který mě vlastně pomůže ochladit ten Switch, aby se nepřehříval, že je taky větší a vylepšený jak tam ten, co mám. Vidíte, že to má úplně, že už to nemá přesně toto, a tady to takhle to hezky můžu oddělat. A takhle vidíte, jak to vypadá. Tady máte HDMI kabel, máte tady LAN, kdyby kabel od tohoto, od Wi-Fi. a ještě to můžeš převést do monitoru. Jo, ano, to taky. A AC adapter. A můžu si ho dokonce i přenést do monitoru, abychom měli ještě na větším displeji. A jaký máš monitor od MSI? Monitor mám MSI, který mě stál asi už ani nevím kolik. Hodně, jako hodně, nebudu jinak říkat cenu, To se tu neříká. pravou. To se neříká. A tak Každopádně můžeš nám jenom říct, kolik stálo tady to Nintendo? asi. Nintendo, tady to moje Nintendo, Tady to Nintendo 2. To jsem si koupil. A kolik Za stálo? tartu stálo asi jo, 11 000 něco, počkej. No, takže 11 000 něco. dámy a pánové, 11 000. Tohle je to Nintendo bez toho Maria, ne? A jo, bez toho mám, to jsem nechtěl. Ještě se nekončíme, tady máme ještě menší věc. Tady máme takové speciální strpíky, jeden z těch strpů využiju na Joy-Cony vlastně jako myš, což je nová funkce, kterou dneska budu zkoušet, testovat. A tady je pak HDMI kabel. Mám tady HDMI kabel, tady mám speciální adaptér na nabíječku vlastně, která je taky větší a černá, krásný vatný materiál. Vidíte, úplně nová, tam to hezky, tady máte to logo toho Nintendo, co já se všem mám rád. Úplně to jde vidět. Se mi strašně líbí. Akorát, že vůbec. No, jak je to tam vyčištěné. Počkejte. Je to tam. Jo, už to jde vidět. Tak. Co tady A dál? ještě jedna věc. Ještě kabel od nabíječky. Takže dámy a pánové, teď bude první Tento jenom- spuštěný Nintendo 2. Tento se schovává. Ten si dám tady. Teď bude, dámy a pánové, první Takže to spuštění. taky je od toho, to taky může jít. Potřebovalo by se to tady trošku vyčistit. Tak, teď si ho jdu spustit a těšte se, jak se mi to krásně rozjede. Tam bude taková krásná znělka, těšte se, jdeme na to. Lidi, vidíte to, Nintendo Switch. Jo, teď už mi to říká, že už to tam mám nasadit. Že si to zvýším, aby se neřeklo. Teď vidíte, jenom trochu to, aby to nebylo tak zaprášené, aby to trošku víš jak. Dobré. Tak, teď se dívejte, jak krásně na ty moje Joy-Cony nasadím. Jeden. Kámo, úplně insane, bez problému. A jak je velký. Ještě tady takhle potřebuji. Tak, teď ten další. Kámo. Kámo, ta znělka. Kámo, jak je veliký. To si děláte srandu lidi, takhle vidíte, jak vypadá úvodní znělka, hraje tam hudba do toho. Si to, tady to jde vlastně, jo, to hraje vlastně z dole, tam jsou ty repráky. Kámo, jdeme na to, jde to tam teda Tak to už si asi už nastavíš sám. to už si že? nastavím sám, no, to už Takže nemusíš. tohle lidi bylo unboxing a Ty vole. srovnání Nintendo 2 s Nintendo Nintendo Switch 2. 1. Tak jedno, no, srovnání teda. No.
Takže to je asi konec. Kámo.